Statistiky jsou neúprosné. 9 z 10 lidí, kteří dnes v Česku nastoupí do finančního poradenství, do 2 let skončí. Možná s dluhem na provizích, možná se zkaženým jménem u známých, ale hlavně s pocitem selhání. Proč se to děje? Je ten obor prokletý, nebo jsou ti lidé neschopní? Nebo je to ještě něco jiného? Dnes vám řeknu pravdu, kterou vám na náborovém semináři nikdo neřekl. Podíváme se na to, proč 90% poradců v České republice pohoří a co dělá těch zbylých 10% jinak. Tak pojďme na to. První důvod. Lidé si jdou pro peníze, ale nechtějí odvádět práci. V Česku se poradenství často prodává jako rychlá cesta k bavoráku. Realita je ale taková, že prvních 12 měsíců je tvrdá řehole. Spousta lidí nemá na tuhle práci předpoklady. Nejsou to obchodníci. Jakmile dojdou známí a rodina, končí. Neumí budovat vztahy, neumí akvírovat nové klienty. Pokud nejste ochotni zvednout telefon a slyšet 10krát ne, než uslyšíte jednou možná, v tomhle oboru nepřežijete. Já třeba nic z toho neuměl. Přišel jsem z hudebního světa, kde jsou spíš bohémové. Musel jsem se všechno naučit a doslova si vydřít každého klienta. Lidé jsou líní, tečka. Většina lidí v Česku je zvyklá na to, že jim šéf řekne, co mají dělat od 8 do 4. Pak přijdou do poradenství, dostanou svobodu a najednou zjistí, že místo práce kousají tužku a koukají z okna. Bez disciplíny jste v poradenství mrtví. Pokud nemáte pevný řád, pokud si neumíte sami naplnit diář a donutit se k aktivitě, i když se vám zrovna nechce, trh vás vyplivne. Disciplína je to, co odděluje profesionály od amatérů, kteří si na poradce jenom hrají. Zažil jsem ale taky poradce, kteří na začátku makali, vydělali první pěkné peníze, ale odměňovali se moc brzo. Už mají v kapse nejnovější iPhone, na stole MacBook v plné palbě a v garáži olítané bávo na operák, u kterého sotva platí pojistku. Potřebují prostě flexit v drahých hadrech, aby vypadali jako ti vlčáci z Wall Street, i když jejich největším obchodem měsíce bylo dopojištění sousedova psa. Tenhle falešný pocit úspěchu je ale ta nejrychlejší cesta, jak skončit jako předlužený zaměstnanec v Lidlu, protože realita vás prostě dřív nebo později profackuje. Dobrý manažer vám tyhle hračky pro ego bude na začátku rozmlouvat a radit vám, ať raději investujete do svého vzdělání a marketingu, než do leasingu na auto, které vás sežere. Pokud vás lídr naopak ponouká k tomu, abyste si hned vzali půjčky na luxus, jen aby to vypadalo, že se vám daří, tak doporučuji vzít zpátečku. Odměňovat se musíte postupně. Nejdřív musí ten stroj peníze vydělat a teprve potom si můžete dovolit utrácet za všechny sny. Věř mi, už jsem tuto chybu sám kdysi udělal a vídám ji dodnes. Někdy je těžké odolat, ale když to zvládneš, stojí to za to. Takhle říkáme lidem, kteří zkrátka nevěnují dostatek času věcem, na kterých v biznise záleží, ale dělají všechno kolem. V poradenství například místo, aby šli do akce na schůzky a pilovali její vedení, tak si dělají ty nejlepší vizitky, nejlepší webovky a připravují se na dobu, až se na ně klienti podívají. No jo, ale jací klienti se na ně mají dívat, když si nešel na schůzky? Tohle je častá věc, kterou řešíme i u nás. Umět na začátku dobře využívat svůj čas, kterého máme každý stejně, je klíčové. Jsou aktivity, kterým je potřeba se věnovat a aktivity, které zkrátka počkají. Tady musím být kritický i do vlastních řad. Spousta talentovaných lidí skončí jen proto, že neměli správného manažera. V Česku je bohužel pořád běžné, že vás hodí do vody a řeknou plavej a noz mi produkci. Kontroluje se pouze výkon, ale na psychické rozpoložení nového kolegy a důvod, proč se mu třeba nedaří, už se kašle. Manažeři často neumí koučovat, neumí předat know-how a zajímá je jen jejich vlastní meziprovize. Pokud sedíte v kanceláři, kde se neřeší kvalita služby pro klienta, ale jen to, kolik jste uzavřeli životek, utíkejte. Špatný manažer zabije i toho nejlepšího nováčka. Tohle je největší nešvar. Poradci se přestanou vzdělávat v momentě, kdy udělají první slušnou výplatu. Myslí si, že už všechno vědí a jsou zkrátka hvězdy. Co se ale děje? Opakují ten stejný trik, který se naučili, stejnou pojišťovnu, používají argumentaci z roku 2010 a diví se, že stojí na místě. Možná mají pěknou výplatu, ale dál už se neposunou. Nedostatek vzdělání v oblasti moderních nástrojů, psychologie prodeje nebo pokročilých investičních strategií je v roce 2026 rozsudek smrti. Pokud nejste v obraze, klient to už dnes pozná.
Mít dlouhodobě 95% produkce v životním pojištění je taky rozsudek smrti pro každého poradce. Pokud si myslíte, že klienti nebudou rušit smlouvy, pokud jste se tam objevili jen otočit životko, tak jste úplně naivní. – 90% poradců skončí i proto, že prodávají produkty, ne řešení. Honí se za provizí z jedné smlouvy a zapomínají na dlouhodobý servis. Jenže v poradenství bohatnete až v momentě, kdy s vámi klient zůstane 10-15 let. Pokud děláte jednorázovky, nedostanete tolik doporučení a musíte neustále hledat nové a nové klienty. To vás vyčerpá a dřív nebo později vyhoříte. Mistrovství je v tom vybudovat si kmen spokojených klientů, kteří vás sami doporučují. K těm se poradce musí dopracovat systematicky, umět si správně rozdělit klienty, naškálovat podle potenciálu, vyšperkovat obchodní řeč, mít s klientem vyřešeno A, B, ale i C a D. Potřebujeme doporučení, která jsou rýzí a dobrovolná, ne nucená. Určitě jsem tady nesepsal všechny důvody, proč většina náš krásný obor vzdá. Pokud tě nějaký napadne, napiš ho i pro ostatní do komentářů. Díky. Takže co s tím? Pokud to nechcete zabalit jako těch 90% ostatních, musíte změnit přístup. Musíte mít systém, musíte mít komunitu, která vám dává zpětnou vazbu a musíte se neustále učit. Právě proto jsme s pár dalšími spřátelenými profi poradci založili finanční akademii, abychom poradcům v Česku dali to, co jim často chybí bez ohledu na to, z jaké jsou struktury nebo společnosti. Na to si fakt nehrajeme. Reálné know-how z praxe, moderní nástroje a prostředí, kde vás nikdo nenechá opakovat ty stejné chyby. Najdete tam například videa jako top x věcí, kterým se vyvarovat jako začínající poradce, pokročilý poradce a podobně. Chcete dělat tuhle práci opravdu dobře a postavit na tom úspěšnou kariéru? Podívejte se na odkaz pod videem. Dejte si 7 dní v naší akademii zdarma. Projděte si lekce, zapojte se do diskuzí a uvidíte, o kolik rychleji můžete růst, když na to nejste sami. Díky, že jste se dívali. Nezapomeňte na odběr, protože v dalším videu rozebereme, jak konkrétně zaplnit diář na 14 dní dopředu. Mějte se fajn a uvidíme se u dalšího videa.